Představíme vám tvůrce počítačové hry Railroad. V legendách se zaměříme na laminátky. A v úžasných návratech se podíváme, jak se v 80. letech minulého století čistilo štěrkové lože. Podstatnou část dnešního vydání magazínu Pozor vlak budeme věnovat chlapům a chlapcům, kteří jsou hračičkové, a nemyslíme to vůbec zle. Jak jste už v upotávce slyšeli, navštívíme například autory nové počítačové hry Railroad a pak také chlapy a chlapce z Karlových Varů, kteří umí reálnou železnici nádherně zmenšit do krásných modelů. A vždycky si říkám, když jedu za modeláři, jestli mě ještě vůbec něco překvapí. A představte si, překvapilo. Vítejte v železničním modelářském klubu Karlovy Vary. 5 dospělých a zkušených modelářů ve zdejším domě dětí a mládeže předává cenné zkušenosti 18 dětem. A evidentně odvádí skvělou práci, protože klub na různých domácích, ale i zahraničních soutěžích se svými zmenšeninami obsazuje čelní místa. Pokud se žáci přihlásí, každoročně zhotovují svůj model, z nichž necháváme volný výběr. Jinak se soustředíme především, tak jako tady na Karlovarsku, těžíme vlastně z inspirace z lokálek, to znamená takové té horské krajiny, 80. a 90. léta, to, co taky trh dovolí, co se týče modelů. Dělám na značkách na kolejiště a ty značky se jmenují sklonovníky. Vytvářím vodárnu, která ve skutečnosti slouží, aby se do parních lokomotiv načerpala voda. Dělám na vodárně s výtopnou. Je to vodárna z časopisu Malé železnice. Měřítko H0 1:87. Toto je model závodářského stanoviště, se kterým jsem vyhrál první místo na krajské soutěži, druhé na republikové a třetí na evropské soutěži. Dalo to hodně práce, pracoval jsem na tom 1 školní rok a radil mi s tím táta a vedoucí. Pokud zavítá veřejnost k nám na výstavu, tak samozřejmě krom modelů, provozu kolejišť uvidí i spoustu předmětů, ať už jsou to staré jízdenky, předměty průvodčího, uniformy, čepice, řada lamp, které byly v podstatě dlouhý čas vlastně ve službě. Máme tady dokonce i ztraťové distance, měřící přístroj na koleje, na rozchod kolejí. Je tady spoustu zajímavých historických předmětů. Řada příznivců dokonce nám předměty i nosí, takže vysloužilí strojvedoucí, kteří působili v karlovarském depu, nám donesli spoustu dokladů, sešitové jízdní řády i dalších předmětů, co používali jako strojvedoucí ve službě. Ale zpět k modelům. Železniční modelářský klub Karlovy Vary má ve 2 místnostech řadu kolejišť v různém měřítku, které vám teď představíme. Tak největším tahákem pro veřejnost jsou samozřejmě větší modely. Krom záhradní železnice měřítka 1:32, zde máme 0, představuje venkovskou trať. Nedávno, když jsme dělali výstavu, tak jsme vlastně rozhlásili reklamu v rádiu a spousta lidí z Horního Slavkova sem přijela se podívat na nádraží. Dalším tahákem, kterým v podstatě se připravujeme, bude model dolního nádraží. Je to samozřejmě model, který je rozestavěn. Základem je samozřejmě lisovaný plast, papír a bude doplněn vlastně dneska už 3D tiskem. Dalším kolejištěm je kolejiště ve velikosti N. Představuje to v podstatě nevelké kolejiště, ale zajímavé v tom, že je tady zase horská trať a především provoz našich lokomotiv. Zajímavým modelem je představení dětské železnice, která je, nebo byla spíše, v Pionýrské natohří ve Svatošských skalách. My jsme se pokusili zachovat nějak 5,5 metru dlouhý model. Tato železnička byla v podstatě v 80. letech zrušena, rozprodána a dnes už představuje pouze metrový kousek kolejnice vzpomínky na tuto železnici.
Kroužky mladších modelářů probíhají pravidelně v pondělí a v úterý. Probíhají v klubovně, v druhé místnosti, kde máme sice klubové kolejiště. Toto klubové kolejiště je řízeno vlastně na digitální provoz, představuje v podstatě 80. 90. léta československých státních drah. Na nástupišti číslo 2, kolej první, nastupujte do osobního vlaku číslo 5022 ve směru Sruby, pravidelný odjezd 12 hodin 33 minuty. Jsme v závěru naší návštěvy v železničním modelářském klubu Karlovy Vary. Jednoznačně vám doporučujeme navštívit jejich stálou expozici Karlovarské lokálky. Mají otevřeno vždy v pondělí a úterý od 15. do 18. hodiny, případně v jiné dny po domluvě. Kromě už prezentovaných kolejišť zde najdete unikátní fotografie zaniklých tratí a nádraží v regionu, ale třeba také rarity v podobě modelu železnice v Hrnci či ve tvaru kytary. Krátký přehled událostí na železnici. Začala platit novela zákona o dráhách, která zavádí evropské drážní předpisy a je přísnější ke strojvedoucím. Jde hlavně o zavedení elektronického monitoringu licencí strojvedoucích, čímž drážní úřad získává přehled o tom, pro koho strojvedoucí jezdí, jak dlouhé má směny a zda dodržuje pravidla odpočinku. Byl zaveden také sankční systém za závažné prohřešky strojvedoucích, například za projetí návestidel, práci pod vlivem alkoholu, chybějící osvědčení k řízení drážního vozidla a podobně. Jde nejen o možnost udělování peněžitých sankcí, ale také odebrání oprávnění řídit lokomotivu při opakovaném porušení zákona. Správu železnic i nadále povede Jiří Svoboda. Potvrdil to ministr dopravy Martin Kupka s tím, že ctí pravidlo, že pokud něco funguje, tak se to nemá měnit. Správa železnic bude letos hospodařit s rozpočtem 53 miliard korun. Všechny důležité stavby, které už byly zahájeny, poběží dál, ale u zhruba 7 projektů dojde k posunu v čase. Kde bude muset správa železnic šetřit a hodně, to bude především v oblasti údržby. Ivan Bednárik končí v čele Českých drah. Na tiskové konferenci oznámil, že podal rezignaci společně s místopředsedou představenstva Václavem Nebeským a členem představenstva Petrem Pavelcem. České dráhy do výběru nového šéfa povede dosavadní náměstek Českých drah Michal Kraus. To, prečo som sa rozhodol zrezignovať, je medzi mnou a dozorčou radou, ktoré som ten detail vysvetlil. A týka sa hlavne toho, že celá ekonomika musí pripraviť úspory. A tie úspory a tie škrty sa vo veľkej časti dotýkajú aj samotných Českých drah. A s týmto sa vysporiadať nebude vůbec jednoduché. Bednárik, který poděkoval 23 000 zaměstnanců za to, že udělali maximum pro to, aby vlajka národního dopravce měla svůj kredit, byl šéfem Českých drah od prosince roku 2020. Na českých kolejích se podle serveru z dopravy.cz objeví v květnu první osobní vlak na světě, poháněný vodíkovým palivovým článkem. Jde o jednotku Alstom Coradia Island s dojezdem až 1000 km na jedno naplnění, ve které se od 17. do 25. května svezou nejenom VIP hosté, ale v omezeném režimu také veřejnost. Jednotka pojede z Ústí nad Labem na okruh ve Velimi, pak se ukáže na trati z Olomouce do Ostravy přes Krnov, ale také v Českých Budějovicích, Plzni, Liberci a České Lípě. A teď si prozradíme výherce za minulou soutěž. Welcome to Railroute, the train dispatch simulator. Here you'll run your own train network. You're in charge of everything, from the types of contracts your trains fulfill to the routes that they run across. Look,
Here comes a train now. Feeling a bit overwhelmed? Or maybe looking for something a bit more intense? You can set the pace. Choose which contracts to accept and make the route of your dreams. From commuter and inner city lines to freight routes. Právě sledujete trailer k simulátoru Railroad, který redakci Pozor vlak silně zaujal. A tak jsme se rozhodli, že se na herní novinku podíváme s autory trochu detailněji. Railroad je simulátor vlakového dispečera, v němž se ujmete kontroly nad provozem železnice ve vámi vybraných stanicích. Coby výpravčí pak můžete ovládat návěstidla, výměny a jízdy vlaků s cílem vytvořit efektivní železniční síť. Ale je to taktiež hra, takže vám umožní stavať nové trate, vylepšovať prvky na železnici a rozrastať sa do ďalších častí mapy. Na hře vlastně už pracujeme 3 roky a nyní je k dispozici v předběžném přístupu na platformě Steam. Vlastně docela dlouho jsme hledali koncept, jak z nějakého simulátoru vytvořit hru, protože možná znáte, že existuje spousta simulátorů, kde si můžete zahrát vlakového dispečera, ale všechny většinou mají za úkol přiblížit se té realitě co nejvíc. A to my jsme vlastně nechtěli, protože jsme přece jenom chtěli vytvořit hru, která bude zábavná i pro širší publikum než pro fanoušky tohoto odvětví. Ve hře máme 2 herní režimy. Jeden tomu říkáme timetable, kdy obsluhujete nějakou danou mapu a provoz na ní. Máte vlastně za úkol odbavit všechny vlaky, které vám přijíždí na plán a vlastně poslat je správným směrem, starat se o to, aby se nesrazily a zároveň, aby byly včas a občas prostě musíte řešit nějaký věci nepříjemný, že se vám tam sejde víc vlaků nebo tak. Druhý herní režim, tomu říkáme nekonečná hra nebo endless mode a ten je trošičku koncipován víc kreativnějším směrem, protože můžete i stavět, budovat si vlastní železnici, vybíráte si vlastně provoz, který chcete obsluhovat. Za peniaze si môžete nakupovať trate, návěstidla a ďalšie herné prvky a rozrastať sa po mape. A teď vám ukážu, jak se to hraje. Tady mám dispečerský interface. Vlastně vidím, že mě tu stojí vlak v Bubnech. Když se podívám, tak vidím, že potřebuje jet zpátky do Davids. To znamená, tady přehodím vyhybku a tady na návěstidle před ním rozsvítím zelenou a tím vlastně ho umožním, aby ten vlak jel. Zároveň se můžu podívat, jaký vlaky mě tady čekají na příjezdu v Davidsích. Vidím, že další bude tady nákladní vlak, který jede do stanice Docks. To tam trošičku úplně není z toho reálu, ale potřebovali jsme tam dostat nějakou dynamiku do startu v této mapě. Ono to vyzerá jako pohodová hra, ale často sa tá skutočná dráma sa odohráva vlastne v hlave toho hráča. Pretože on vie, ktorý vlak kam má ísť, on vie, ktorý vlak tam má prísť na čas a potrebuje ich nakombinovať tak, aby cez to kolejsko prešli vlastně všetky a stihli to na čas. Pokud chvíli hraju a dělám to dobře, tak bych se mohl třeba popohlídnout, že bych se někam rozšířil dál. To znamená, můžu i stavět další tratě, tak postavíme tady takhle jednoduchou trať z Bubnu do Podbaby. Musím ji i koupit tady takhle. Nyní bych se mohl podívat a přijmout nový zakázky vlaků, který budou jezdit do této stanice a vlastně tím se mě rozšíří provoz na železniční síti. K dispozici je spousta vylepšení, který vám vlastně umožní dělat tu práci efektivněji. Třeba bych vám mohl tady ukázat z kategorie automatizace automatické návěstí. Standardně ty návěstidla fungují tak, že musíte tady nastavit si vyhybky a pak to zapnete na zeleno, ale pokud bych si ho teďka vylepšil na to automatické, tak už nemusím vlastně ty vyhybky po cestě nastavovat, ale nastaví se mě to celý samo. Takovýchhle vylepšení tam je prostě spousty a čím víc musíte řešit vlaků, tak tím zase víc máte nástrojů, který vám tu práci ulehčí. Postupně jako je mapa väčšia a väčšia,
tak hráč iste ocení možnosť automatizácie. Môže nastaviť pravidlá, ktoré vlaky budú samé posielať do ich destinácií a nakoniec len tak sledovať, ako mu všetko automaticky funguje. Počet inštalácií sa blíži k 50 000 po celom svete. Prekvapilo nás, že veľa hráčov je z Nemecka, ale potom i v recenziách sme čítali, že je to vlastne veľmi nemecká hra, pretože si často vyžaduje precíznosť a zmysel pre detail. Máme i mnoho predajov v Číne či v Spojených štátoch a prekvapivo veľa kusov hry se predalo i v České republice. Na úrovni editoru bychom rádi dali tvůrcům map více možností, jak udělat rozmanitější mapy, například přidat si příběh do mapy, něco se rozbije po nějakém čase, dojde ke změně nebo hráč dostane nové možnosti, jak si mapu vylepšit a vlastně bude to takové trošičku víc dynamičtější mapy. Pak bychom rádi hru více hráčů, to znamená, že vlastně si 2 lidi budou moct ovládat jednu mapu a hrát pospolu. To je něco, co chystáme, ale zatím jsme se k tomu ještě jako nedostali a bude to hodně moc práce. Taky bychom rádi dali více herních módů. Jeden se nabízí úplně jako první a to je seřazovací nádraží, kde vlastně bude člověk muset seřadit vlaky, který musí je dopravit na cílovou destinaci. Autoři hry Railroad dostali od fanoušků tolik podnětů pro zdokonalování, že mají práce minimálně na dalších 5 let. Nicméně teď jdou za jasným cílem – dostat hru z předběžného přístupu do finální podoby, což by se mělo stát v první polovině roku 2023. Pokud vás hra Railroad zaujala, pak sledujte magazín Pozor vlak až do konce, protože si zasoutěžíme o 3 digitální klíče, díky nimž získáte ke hře plný přístup. Ahoj všem! Kdybychom si udělali anketu o tom, které z lokomotiv československé výroby jsou designově nejzajímavější, bezesporu by vyhrály laminátky. Pojďme si dnes tyto stroje, které se zároveň staly symbolem zavádění střídavé trakce na našich tratích, představit podrobněji. Vzniku laminátek předcházela celá řada událostí, ze kterých zmiňme alespoň to, že v roce 1959 bylo na úrovni vlády tehdejšího Československa rozhodnuto, že vedle dosavadní stejnosměrné napájecí soustavy se budou tratě ČSD elektrizovat také střídavou soustavou o napětí 25 kV. Zhruba ze stejného období pochází také myšlenka využití skalného laminátu v konstrukci lokomotivních skříní. Plzeňská Škodovka si tuto technologii poprvé odzkoušela v roce 1960, když z laminátu vyrobila obě kabiny na stejnosměrném stroji E469 1085. V roce 1963 pak vyjela zbran stejné továrny pramáti všech laminátek, šestinápravová S699 001, která se stala vůbec první lokomotivou s celolaminátovou karosérií na světě. Autorem konečné podoby této lokomotivy byl průmyslový architekt Otakar Diblík, který jen zdokonalil původní návrh jiného výtvarníka, pana Františka Kardause, jinak též autora tvarového řešení taktéž části laminátových tramvají T3 nebo prototypu trolejbusu T401. Použití skelného laminátu umožnilo výrobcům nejen vytváření do té doby jen těžko realizovatelných tvarových řešení vozidel, ale hlavně přinášelo i značné hmotnostní úspory ve srovnání s použitím plechových karosérií. Prvními lokomotivami na střídavý proud pro tuzemskou železniční síť se staly 2 dvojice prototypů řad E479-0, ty byly vyrobeny v roce 1961 a osazeny křemíkovými trakčními usměrňovači, a E479-1. Tyto pocházely z roku 1962 a měly usměrňovače rtuťové. Naší 5. střídavou lokomotivou se stal už zmíněný prototyp šestinápravové laminátky, původně vyvinutý se záměrem vývozu do Rumunska, který tehdejší státní dráhy ČSD odmítly převzít s odůvodněním, že je pro jejich potřeby až příliš těžký a výkonný. Objednali však sériové dodávky konstrukčně a tvarově prakticky stejných 4nápravových lokomotiv, označených řadou S489-0. Po konstrukční stránce je laminátka 4nápravou skříňovou elektrickou lokomotivou na střídavý proud o napětí 25 kV a kmitočtu 50 Hz.
Její uspořádání je se 2 čelními kabinami a centrální strojovnou. Uvnitř symetricky uspořádané strojovny můžeme najít všechny klíčové prvky trakční výzbroje. Pod stropem je to pohon tlakovzdušného hlavního vypínače, který je umístěn na střeše lokomotivy. Uprostřed strojovny pak můžeme najít nejtěžší součást vozidla, trakční transformátor. Ten je hlavně kvůli snížení těžiště lokomotivy částečně zapuštěný pod úroveň podlahy strojovny. Na transformátoru je umístěno jeho příslušenství: Buchholzovo relé, dilatační nádoba, olejové čerpadlo, autotransformátor a přepínač odboček transformátoru, který slouží pro regulaci výkonu lokomotivy. Proud vystupující z trakčního transformátoru dále pokračuje na křemíkové diodové usměrňovače, umístěné v plechových skříních nad podvozky. Usměrněný proud pak po vyhlazení v tlumivkách napájí stejnosměrné trakční motory uložené v podvozcích lokomotivy. Když už je řeč o podvozcích, ty se u laminátek konstrukčně dost liší od podvozku stejnosměrných lokomotiv, se kterými jsme se až doposud v legendách setkávali. Dvojkolí jsou vedena pomocí podélných ojníček, ke kterým je pod ložiskovým domkem připojeno vahadlo, na jehož koncích spočívají vinuté ocelové pružiny primárního vypružení, doplněné o hydraulické tlumiče. Lokomotivní skříň je usazena na podpěrách uložených na listových pružnicích sekundárního vypružení, přičemž každá tato pružnice je 2 oky zavěšena na rámu podvozku. Kola jsou hvězdicová s obručí. V každé z kabin obsluhy můžeme najít takovýto, můžeme říci, nekonvenční řídící pult s řídícím kontrolerem ve tvaru kruhové výseče. Tím strojvedoucí volí některý z 32 výkonových stupňů, které případně může doplnit o 4 stupně šuntovací. Tvar toho řídícího pultu už je výlučným návrhem architekta Otakara Diblíka. Dodávky univerzálních traťových lokomotiv řady S489-0 k ČSD zahájila plzeňská Škodovka rovnou 20-kusovou sérií. První laminátka S489-0-001 s maximální rychlostí 110 km za hodinu byla do provozu nasazena v květnu 1966. Ještě do konce téhož roku byla dodána i druhá, tentokrát 40-kusová série a roku 1967 následovala poslední 3. série, čítající dokonce 50 lokomotiv. Výroba laminátek pokračovala i v letech 1968 a 1969, kdy bylo dodáno celkem 120 lokomotiv řady S499-0, vybavených navíc elektrodynamickou brzdou a s maximální rychlostí zvýšenou na 120 km za hodinu. Roku 1970 pak byla výroba laminátek pro ČSD završena dodávkou 25 rychlíkových strojů řady S499-1 s maximální rychlostí dokonce 140 km za hodinu. Tuto rychlost však v praxi nikdy nevyužili a záhy byly upraveny na běžné provedení pro rychlost 120 km za hodinu. Dodnes tak můžeme v provozu, především v nákladní dopravě, zastihnout laminátky už jen 2 provedení, a sice pomalejší nové řady 230 a rychlejší řady 240. Pro dnešní legendy jsme si ve středisku oprav kolejových vozidel v Českých Budějovicích natočili laminátku 240-044. Jejímž vlastníkem a provozovatelem je ČD Cargo. Jedním z hlavních činitelů, který ovlivňuje plynulý provoz železnic, je stav traťového svršku. Pro udržení stability koleje je rozhodujícím faktorem stav štěrkového lože. Štěrk vkládaný při zřizování nové koleje nebo po obnově koleje do štěrkového lože je během času znečistěn jednak substráty, které během přepravy propadají z netěsných vagónů, jednak prachem a nečistotami z blízkého okolí, vlastním rozpadem štěrku, případně zeminou z pláně. Znečištěný štěrk ztrácí především propustnost a pružnost kolejového podkladu. Dochází ke ztrátě nosné schopnosti štěrkového lože a snížení odporu tření mezi štěrkem a pražcem. Úseky tratě takto znečištěné se zabahňují, podmáčí a poloha koleje se stává nestabilní.
Dochází také k porušení geometrické polohy koleje. Proto musí být vlastnosti štěrkového lože v časově plánovaných termínech obnovovány. Znečištěný štěrk se musí vyjmout, pročistit a čistý štěrk znovu vložit do štěrkového lože a případně ještě doplnit novým štěrkem. Namáhavou ruční práci převzali v letech 1945 až 50 čističky zahraniční výroby. První čistička štěrkového lože vlastní výroby byla uvedena do provozu v roce 1965. Nejprve typ SČ-100. Následovaly další čističky výkonnějšího typu SČ-200 a SČP-200. Prvními čističkami byly stroje švýcarské firmy Scheuchzer. První byl k ČSD dodán v roce 1947. Teprve v 60. letech bylo dodáno několik sovětských čističek Dragavcev a vývoj zahájilo projekčně konstrukční pracoviště traťového hospodářství Praha. Od 70. let rezortní podnik mechanizace traťového hospodářství MTH Praha. Prototyp čističky SČ-100 dostali ČSD v roce 1965 a SČ-200 v roce 1968. V 70. letech bylo podniky MTH Praha a MTH Hradec Králové vyrobeno 32 strojů. V letech 1973 až 1975 byla v podniku mechanizace traťového hospodářství Praha vyvinuta a vyrobena dieselelektrická čistička Delč 800. Zlepšily se její trakční vlastnosti, byl použit vyklenutý rám stroje a rotační třídič. Dále bylo zavedeno kontinuální předzvedávání koleje nad lištou hrabacího řetězu s možností stranového přesunu koleje. Pracovní kabina je zavěšena přímo nad pracovištěm, to jest nad hrabacím řetězem. Umožňuje dokonalý přehled řídícímu strojníkovi o kvalitě a technologii prováděné práce anebo o nepředvídaných překážkách ve štěrkovém loži. Vlastní čistička štěrkového lože je dvoupodvozkový čtyřnápravový samopojezdný stroj. Každá náprava je hnaná trakční převodovkou s elektromotorem uloženým v tlapovém závěsu. Do vyklenuté střední části rámu je zavěšeno veškeré pracovní ústrojí. Na obou koncích rámu jsou uloženy kabiny, ze kterých je stroj ovládán. Pojezd stroje je elektrický a je řešen ve dvou režimech, pracovním a jízdním. V obou strojovnách je umístěn zdroj elektrické energie, který tvoří dva dieselelektrické agregáty, sestavené ze spalovacího motoru Tatra T930-42E a třífázového synchronního alternátoru. Podívejme se nyní na přípravu a vlastní práci dieselelektrické čističky typu Delč 800 na trati, která je určena k pročistění. Po příjezdu čističky na pracoviště začíná technologický postup práce zasunutím lišty hrabacího řetězu do předem připraveného vykopaného prostoru mezi pražce, podkolejnice pročisťované koleje. Spojením lišty se žlaby se vytvoří souvislý celek a hrabací řetěz se spojí v nekonečný pás. Po nastavení hloubky záběru hrabacího řetězu uvádí strojník v činnost pojezdové zařízení s pomalým posunem do záběru. Hrabací řetěz rozrušuje ulehlý štěrk s nečistotami, nabírá jej ocelovými lopatkami a unáší výstupním žlabem do vibrační násypky. Skluzem se materiál dostává do rotačního třídiče, kde vířením, otěrem kameniva o síto a vzájemně o sebe dochází k oddělení nečistot od štěrku. Odpad z třídiče je vrhán odstředivou silou na šikmý dopravník. Odtud přepadem cestou otočného dopravníku se dostává mimo drážní těleso nebo do vozu na sousední koleji, případně do vozu na stejné, dosud nevyčištěné koleji před čističkou. Čistý štěrk je výstupním otvorem třídiče, systémem dopravníků a skluzů dopravován zpět do štěrkového lože. Část štěrku dopadá blízko za hrabací lištu na přední kryt kolejnic pod pražce, čímž se vytváří základ nivelety koleje. Zbytek štěrku je dopravován pomocnými dopravníky do zadní části koleje, kde dochází k zafixování kolejového roštu. Veškeré pomocné pohyby pracovních orgánů jsou ovládány hydraulickými válci, centrálně řízenými z pracovní kabiny.
Hydraulickými válci se řídí hloubka záběru a boční posun žlabů, aby bylo možno vyhnout se překážkám ve štěrkovém loži, jako základům stožárů, trolejového vedení, kilometrovníkům a podobně. Soustava hydraulických válců ve zvedacím zařízení umožňuje přizvednout čistěnou kolej nad hrabacím řetězem a tím snížit řezné odpory těženého, znečištěného a ulehlého štěrku. Kryty kolejnic rozhrnovacího pluhu chrání kolejnice i upevňovadla před znečistěním padajícím štěrkem. Hodnotu převýšení vytvořeného podsypáním pražců je možno odečíst na kyvadle. Kolej pročištěná čističkou štěrkového lože typu Delč 800 má potřebnou výšku a směr, čímž je připravena pro další technologický úkon, a to úpravu geometrické polohy koleje podbíjením. Výkon stroje byl průměrně 250 metrů za hodinu. Tak byla vyčištěna i trať ve filmu u Horažďovic. Nedaleko odtud, u TSS Starý Plzenec, skončila svoji pouť i Delč číslo 16 našeho filmu. Byla sešrotována v roce 2006. Ze strojů vyráběných v letech 1975 až 1989 a dodaných ČSD pro normální rozchod se zachoval pouze jeden ve sbírkách Železničného muzea Slovenské republiky. Ještě stojí za to zmínit vynikajícího konstruktéra a mostaře, inženýra Roberta Husáka, který se podílel na vývoji všech československých čističek a u Delč 800 navrhoval a počítal nosný rám. Podílel se také na vývoji železničního mostního provizoria ŽET M16 a je autorem dodnes používaných provizorních podpěr Pižmo. Za měsíc na shledanou. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku. Sliby se mají plnit nejenom o Vánocích, takže pojďme si zasoutěžit o slíbené 3 klíče ke hře Railroad. A tady je otázka, která se samozřejmě týká zmiňované hry. Otázka znie, koľko staníc a zastávok je na pražské mape. Správné odpovědi posílejte na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. března 2022. Takže za měsíc na viděnou a železnici zdar. Já jsem se lekl. Podstatnou část. Tak jdeme, počkej, nesměj se. Už mě z toho bolí nohy, z toho natáčení. Po konstrukční stránce je laminátka 4nápravovou skříňovou elektrickou lokomotivou na střídavý proud o napětí 50 Hz. A pak také chlapi a chlapce z Karlových Varů, kteří umí reálnou železnici zmenšit do nádherných železničních modelů. A vždycky si říkám, když jedu za modeláři, že mě už nemůže dopadnout.